Obec Čejkovice, stejně jako spousta dalších jihomoravských obcí, žije folklorem. Nejdůležitější folklorní akcí každé obce jsou hody. Ty letošní v Čejkovicích budou mít jednu velkou novinku. Teďka jsme na takzvaném hodovém placu, kde se odbývají tradiční krojové hody. A v letošním roce jsme přistoupili k tomu, že ten povrch, který tady byl z takové terasovky, který už nebyl pěkný, jsme nahradili touto betonovou plochou a očekáváme, že to zlepší ty naše hody, že se to bude líp tančit. Tamhle vzadu máme ještě rozšíření o mlatovou plochu, která bude jakoby tak trošku prodlužovat nebo zvětšovat tu plochu. Ta už bude sice jenom pro sezení, ale je to takový nějaký prvek, který zvětší tu plochu a udělá to tady hodně příjemným. Proč bylo nutné měnit nebo vlastně tady zrekonstruovat celou tady tu plochu? Co tam bylo takový největší problém? Ta plocha byla postavena někdy v 70. letech minulého století, zní to strašně, ale on to tak je, a v podstatě doznala už takových prasklin a nerovností a podobně, takže už nějaký roky jsme uvažovali o tom, jak to vyřešit. Teď se nám to, si myslím, podařilo, uvidíme, letošní hody to prověří a snad to bude ku prospěchu těch hodů. Vy jste dávali vlastně jenom ten vrchní povrch, to znamená, že ten spodní zůstal stejný? Víceméně ano, šlo se jenom o tu vrchní plochu, protože nebyl důvod to nějak zásadně řešit. Ten beton, to je takzvaný litý beton, nevím, jestli to řeknu úplně přesně, ale je to litý beton, který je armovaný výstuží. Tady v tomto případě by to měly být umělohmotné drátky, které jakoby fungují jako výstuž a mělo by to vydržet i nápor autobusů a těžké techniky, protože tady se stává, že je to využíváno jako parkoviště, jako tržiště, takže sem najíždí jednak nějaké ty dodávky, ale někdy i řidiči jakoby nerespektují 3,5 tuny a nejedou semka, takže chtěli jsme, aby to bylo pevné, takže to využití na ty hody, to je týden v roce a pak těch 360 dnů je to spíš takové tržiště a takové místo setkávání, takže musí to odpovídat i tomuto požadavku. Nová plocha bude také samozřejmě chránit i nákladnou a vzácnou obuv krojovaných a celkově zlepší i požitek stance. V letošním roce díky tomu, že děláme tady ten hodový plac, tak už jsme šli tak daleko, že jsme k tomu objednali a vlastně nechali zhotovit takzvané zastínění. Bude to v podstatě konstrukce, na kterou se bude navěšovat maskovací síť a nějaký stínící věci. A protože to bude prvním rokem stavěno, tak v letošním roce netradičně budeme stavět máj rukama, ale v sobotu, týden před hody. Jak byla celá tady ta akce financována? Ta akce je kompletně financována z rozpočtu obce Čejkovice. Tady ten hodový plac, to předělání stálo něco přes 800-900 tisíc a to zastínění zrovna tak. Takže malé 2 miliony nás to stálo, takže doufejme, že se to oplatí a že příští roky tady ten plac bude hodně využíván. Zastupitelstvo obce Čejkovice má spoustu dalších plánů, co se týká zlepšování životního stylu v obci. Nejdůležitější akcí bude pořízení fotovoltaických elektráren, které budou umístěny v podstatě na všechny obecní budovy. Bude to na čističku odpadních vod, kde bude přímá spotřeba, tam to má asi největší efekt. Pak plánujeme tady na radnici, orlovnu a budovu technických služeb na Včelíně. Tyhle elektrárny, které budou, tak by měly být takové ty sdílené elektrárny, kdy se bude přesouvat jednotlivý výkon z jedné elektrárny na druhou nebo tam, kde bude potřeba. A věříme tomu, že je to hudba budoucnosti. Využijete na tuto investici i nějaké dotace? Ano, máme tam dotace, které jsou v řádu několika milionů, s tím, že v současné době probíhá výběrové řízení na dodavatele těch staveb. Chceme, aby ten dodavatel byl jednotný pro všechny, to znamená, dáváme všechny 4 fotovoltaiky do jedné soutěže, tak aby to bylo jednotné, aby spolu ty fotovoltaiky mohly komunikovat, aby si to správně předávali, aby i ten management, který k tomu bude, aby byl jednotný. A v tuto chvíli chystáme a řešíme místní komunikaci u Boží Muky, kde by mělo dojít ke kompletnímu obnovení jak podkladu, tak povrchu té komunikace. A pak taky řešíme projekt parkoviště u hřbitova, kdy v podstatě chceme, aby ta obslužnost hřbitova pro motoristy byla co nejlepší. Chystá se také nové hasičské auto a spousta dalších novinek. Ale pro tento předhodový čas přejeme, aby nové sólo sloužilo, jak má, a věříme, že všichni hodovníci i chasa jej ocení.